Máme startováno. Pojď, ale. Já doufám, že nějaké to nejcennější umístění přidá Rostě i popůvek. Budeme mu k tomu přát štěstí a hodně sil. Pojď, zaber. Jinak nám toho osobně moc nepozradil. Napsal je toho moc a pak to tady zaškrkal. Takže doufám, že je toho hodně. Pojď, pojď. A doufám, že je toho hodně, co může Rostě ukázat. Zaber a rýche. Pojď, pojď. Dva metry. Metr. A pojď. Rozběhni to. Posledního závodníka v kategorii A, to je Rostislav Hajný. Zatím to zvládá s námořnickou rozvahou. Čas vypadá dobře, ale je potřeba ho neustále šponovat. A zaber! Zaber! Absolutně jsem to nepředpokládal, už jen proto, jak se Rostě pere s tou tratí, ale zaškrtl nám tady začátečník. Což mě překvapuje, už jen proto, že se účastnil na Iron Fireman 2014. Ale my mu to teda budeme věřit. Pojď, přijde, přijde. Tak, jak to jde teď, tak přijde, přijde. Začátečníka rozhodně nebude. Přijde. Už mu neuvěřitelně přejeme. Pojď, pojď honem. Pojď. Dva metry. Metr. Srovné to zamáčkní. Pojď, pojď, jedem. Stáhni si to. A jedem. Kutále. Půlka. Tak rozhodně bych nechtěl, aby jsme na Rostě trošku zapomínali. 6 metrů. Že vyvíjíme se mu na té trati. Tak, to je potřeba. 5 metrů. Pozbuď ho. 4. 2. V žádném případě metr. Strašit, ale mám trošku obavy, že nám maliko polevuje. Pojď, pojď, sprav koncovku a jdeme. To můžeme i mít, takže Rostě, pojďme do toho. Ano, dobře to nakopo, dobře to nakopo. Natáhni se na sebe. No jo, no. Takže ne na totální hadice tyhle výlohy, to můžeme dojít. A toč, toč, toč. Ale zrovna odnášení figurín to asi to bude. Metr. Pojďme, Rostě. Hotov, palaš. Pojď do toho. Tak i když není nejlepší, ale krásný čas.